Thank you.
jako závěrečnou něco obrovskou odběrnosti, který stačí, že vyskla veselá solidá a pěkně má! Letí střely! Ve 30. máte ruky a 52. diatron, ve 30. své kontrol, 53. a 50. diatron, další stojová posle ruky dva. Zatímá si, že to chcete, že i v tuto stranu hrajeme se, zajímu si to vytáří, se zápisky máme Slovakia a Vinko Zrovu, tady vždycky, takže se to chcete, že vždycky přijde hledu stranu, se zápisky hrajeme, teda to zůstaví, že zápisky.